Já jsem se vždycky těšil, že mě jednoho dne někdo přivítá na letišti. Jo. S tou cedulkou. A poprvé v životě se nám to stalo. Ale ty to nemáš natočený. Na začátku července mi napsalo LG, jestli se nechci přijet podívat na prezentaci jejich OLED televizí na Island. A že by jela i Bětka Trojanová, podnikali bychom výlety za přírodou a celé to zakončili koncertem. A tak se splnil můj sen, podívat se na Island. My jsme dorazili na hotel, dostali jsme zároveň rozpis toho, co nás zítra čeká, protože jsme tu vlastně jenom 3 dny, teďka už máme první den a je 6 večer. Zítřek bude nabitý zajímavostma. Navštívíme 3 úplně úžasné místa, které tady na Islandu jsou, takže se určitě těšte, já se nemůžu dočkat. Teďka jdeme nasávat atmosféru Reykjavíku. I když teda prší, ale přece nebudem na hotelu, že jo? Tamhle bydlíme. Heil Suretir Fjöskildunar. Pane bože. Austur Bejarskoli. Bifrejzdate durbate. Pardon, dobrý, máš to. Jo, jo. Ztracená generace. Tak to byla naše procházka s Bětkou po Reykjavíku. Vlastně jsme si říkali, že když to neprojdeme dneska, tak už nebudeme mít v tomhletom tripu příležitost. Na to, že je největší město, tak je tu fakt velký kulový. S tou architekturou se tady vůbec jako nezabývají. Zase tak zajímavý není, ale minimálně takhle na jeden večer, na jednu procházku je celkem fajn. A je to tady. Nejdůležitější a zároveň jediný kompletní den, který jsme na Islandu strávili. První zastávka, vodopády Gullfoss. A řekněte sami, není to nádhera? Já už do toho nebudu mluvit. Tak to je Stokur gejzír, vybuchuje jednou za 8 až 10 minut, ale tady to spíš vypadalo na 4 až 5 minut, takže Wikipedia lžeš. Opravdu to máme dneska našlapaný, jezdíme autobusem vždycky na jednu zastávku, tam máme nějaký jakoby rozchod. A když je to takhle uspěchaný, tak jsem fakt rád, že tady jsem, že mám tu možnost tohleto vidět. Určitě se sem budu vracet ještě na měsíc, ale je prýma už to mít takhle dopředu trošku projitý. Teďka si zajdeme na oběd na jednu lokální farmu. A mají tady domácí zmrzlinárnu. Aha, bože sen. Nejdůležitější věc prostě na světě. A palačinky, viď? A palačinky. A zmrzlina a palačinky zkombinovaně. Dobrá práce, holky. Dobrý mít. My do autobusu nesmíme se zmrzlinou, ale já jsem jí prones. A teď tady musíme takhle pokoutně jíst, aby si mě tady nevšiml zlý pan řidič a nenechal mě tady opuštěného v divočině. A teďka jsme dojeli do Thingvellir National Parku, který je zapsaný i v seznamu UNESCO. Já jsem si to teda před chvilkou přečet na Wikipedii, takže jsem jako hrozně chytrej. Se tady teda paní dělám filmička. Hele, aspoň na nich nespím, to je, nebo fotila jsi teďka v tom autobusu? Ne, nefotila. Já tebe jo. Jo. Náš našlapaný výlet je u konce a teďka přijde special event a koncert. A tam je potřeba nějaký speciální dress code, který se jmenuje Smart Casual. Já jsem si přesně hledal, co to je, tak doufám, že se nějak trefím. Tak nevím, jestli je to smart, nebo jestli je to casual, každopádně jsem oblečený a to je podle mě nejdůležitější point.
Tak to bylo úplně get ready with me. Ještě než půjdeme dovnitř, si to tady trošku projdeme, zajdeme si na večeři. Jak se máš? Těším se vás. Máme krásný výhled. Tak tohle je fakt vtipný. Tyhle ty papundeklový domy prostě z 19. století jsou tady popisovány jako historický. A malá zajímavost, na Islandu byl právě polární den, takže se stmívalo hodně pozdě a hodně málo. Celá tahle akce, na které právě teďka jsme, je o vlastně prezentování nejnovější technologie televizí, která se nazývá OLED. A ta se vyznačuje tím, že úplně perfektně zvládá vyobrazit černou. Pokud třeba sledujete Game of Thrones, tak určitě víte, že v těch prostě tmavých scénách jsou tam takový šedivý fleky a podobně, což tady teda rozhodně nehrozí. A zrovna si tady... Ty jdeš live. Já jdu live. A já jedu ne live, já jdu za chvilku. Live streamception takový. Za chvilku jdeme do té místnosti, ze které právě vidíte záběry, kde bude probíhat koncert, ale bude to audiovizuální zážitek, protože tam 30 let těch televizí, které budou zobrazovat polární záři. A je právě zajímavý, jak to LG propojilo, protože na sledování polární záře potřebujete co nejtmavší oblohu. A pro sledování polární záře na televizi potřebujete co nejtmavší černou. Televize je neskutečně tenká, samozřejmě i drahá, ale... Spíš je to takovej jakoby pohled na to, jak ta technologie pokročila. Za pár let tohle vlastně už bude úplnej normál. Jako první zahrál Islanďan Olafur Arnalds. Jeho hudba je tak klidná, že si ji od té doby pouštím vždycky v letadle, když chci usnout. A funguje to. Další Islanďan Asgeir předved perfektní indie folk. A na závěr trio, jak jinak než islandské, Kuš Kuš. Tihle tři exoti to tam rozjeli takovým způsobem, že to byl jeden z mých nejvíc užitých koncertů v životě. A to ani není úplně styl hudby, který poslouchám. Suma sumárum, vážně užitej večer, objevil jsem nový interprety, ale taky byl čas vyrazit zpátky. A to nejen na hotel, ale po přespání rovnou domů. Spánek jsme teda neměli nejdelší a teďka už jsme zase na letišti, jak jste mohli vidět z těch záběrů z auta, tak zase prší, takže jsme včera měli velký štěstí. Bětka tady teďka exuje jablečný džus, protože ji nepustili na security check s tím. Bylo to velmi krátký, vlastně takový trailer k tomu, aby jsme se sem vrátili. Jsem si to užil, bylo to super. No a na konci Kuš Kuš, jako ty tomu dali úplně jiný rozměr tady tomu pobytu a... Byly fantastické. Perfektní. Polejte s náma domů, no. To bude příště.